Dobrý podvečer, opět po týdnu vás vítám u zpráv televize Odra. V posledních letech se značně zvýšil nárůst poloparazitického jmelí na stromech. Severní a jižní Morava je nejvíce zasažená oblast. Tento keřík může růst až několik desítek let. Problémem se začala zabývat i Agentura ochrany přírody a krajiny České republiky. Jmelí bíle neboli viskum album je stále zelený keřík, v korunách jehličnatých i listnatých stromů. V poodří se nejčastěji vyskytuje na topolech, lípách nebo javorech. Udává se, že pokud je více jak polovina koruny stromů zarostlá jmelím, už nemá cenu strom zachraňovat. Samotné vylamování těch trsů keříčku jmelí nestačí, protože ono má v pletivech takzvané pohružovací kořeny, haustoria, a pokud to jenom vylomím, tak z těch kořínků vyrůstá znova a někdy ve větším počtu. Takže je potřeba řezat až jistou větví, pokud to je možné, pokud je to na kmení nebo na kosterní větve, tak jenom vylamovat, ale opakovaně, aby se oslabilo. Část rostliny vyhledávají hlavně v zimě ptáci, kteří se živí bobulemi jmelí a svým trusem roznáší parazita na další stromy. Proto je nejlepší po odřezání celou větev spálit. Začali jsme v letošním roce mapovat jeho výskyt v chráněné krajinné oblasti Poodří i mimo v kraji, kde chceme zapojit ještě další odborníky a budeme se snažit vyzvat vlastníky těch nejvíce napadených stromů a ohnisek výskytu toho jmelí, aby ty stromy pokáceli a zlikvidovali. Ořez jmelí by se měl provádět v době vegetačního klidu, což je do konce března. Díváte se na Odru, proud informací ze Studénky. Ani tento týden si hasiči neodpočinuli. Ve středu něco po 6. hodině raní přišla zpráva o požáru sklepa v rodinném domě ve Studénce 1. K zásahu byly přivolány jednotky z Bílovce a Studénky. Oheň způsobil škodu zhruba za 30 000 korun. Jeho příčina je zatím neznámá. Teď se podíváme na městský úřad, přesněji do informačního centra. Tady například jen za loňský rok zpracovali více než 11,5 tisíce dotazů a žádostí občanů. Kromě toho jeho pracovnice připravují stále nové brožury a další zajímavosti. Hned ve vchodu městského úřadu je útulná místnost doslova nabitá Studénkou. Informační centrum bude mít brzy už 10 let a kromě informací prakticky ze všech oblastí nabízí i služby jako checkpoint nebo ověřování dokumentů. Na rozdíl od některých informačních center tady připravují a vlastním nákladem už vydali spoustu zajímavých brožur a přehledů o Studénce, její historii, vagonce a dalších tématech, které se Studénkou souvisí. Zkušenost s lidma, když se zeptají na nějaké propagační materiály ohledně Studénky, tak samozřejmě jim chceme víc stříc a nabídneme vše, co je tady zdarma. Pochvalují si, co dostávají, říkají vlastně, že tohle v informačních centrech v okolí nebo v jiných městech nemají, takže jsou velice spokojení, když odcházejí. Když potřebuju si zjistit, co se tady děje, jestli nějaký kulturní program, nebo si beru všechny ty doprovodné letáčky, co tady jsou na tom městském úřadě. Jsou velice šikovné a napadíte a opravdu je obdivuju. Protože mají veškeré informace, když člověk potřebuje, nebo potřebujete rozmnožit něco, tak samozřejmě vám udělají ochotně, že? A je to výhoda, že je to hned u hlavních vchodových dveří, že lidé nemusí daleko chodit, přijdou tam a hned se dozví všecko. Informační centrum se také stará o výstavy v budově městského úřadu. Hned u vchodu jsou historické erby a v mezipatře je aktuálně k vidění historie škol ve Studénce. Tuto expozici vlastně obměňujeme, aby se návštěvníci dozvěděli něco o historii Studénky, aby prostě věděli něco nového o místech nebo městě, ve kterém žijí. Na informačním centru si můžete vyzvednout i úplně nové publikace a není jich málo. Zbývá jen dodat, že na stránkách města má centrum samostatný portál, který je i v angličtině. Najdete tady aktualizovaný přehled akcí ve městě a také spoustu tipů na výlety a další zajímavosti. Městská knihovna připravuje v úterý 13. března besedu se zajímavým názvem Proč muži raději fotbal než, proč ženy bolí hlava když. Přednášet bude magistr Pavel Živčok. Do Dělnického domu se chystají známí pražští herci. V pátek 16. března tady přijdou s úspěšnou komedií Světáci. Představení začíná v 18 hodin. Televize Odra hledá do svého týmu nového kolegu. Vyhlášené výběrové řízení najdete na stránkách www.mkssstudenka.cz. Sportovní klub zdravotně postižených pořádá v sobotu 17. března
už 11. ročník vycházky po Odřím, která je určena i pro veřejnost. Sraz je u nádraží ve Studence v 9 hodin dopoledne. V pátek 30. března proběhne na zámku ve Studence Noc s Andersenem. Přihlásit můžete děti ve věku od 8 do 11 let, které tady zažijí pohádkovou noc. Počet míst je omezen. Fotograf Ruda Stančík ze Studénky vystavuje až do 27. dubna v Bílovci. Na jeho fotky se můžete podívat v knihokavárně na náměstí. V sále městského úřadu budou pro občany na konci března k dispozici pracovnice finančního úřadu. Pomohou vyplnit daňový formulář a poskytnou potřebné informace pro výpočet daně z příjmu za rok 2011. Páteční večer v klubu Peklo byl ve znamení elektroniky a metalcoreu. Zahrála tady totiž kapela The Truth Is Out There, DJové Andy a Old Vaša. Na pekelnou party přišlo přes 100 návštěvníků. Program zahájila svým vystoupením DJka Andy, která se elektronické muzice věnuje už 5 let. Během této doby změnila několikrát styl svojí hudby. Nejdříve začínala u klasického drum and bassu, pak přešla k breakbeatu a nakonec zakotvila u dubstepu, který ji oslovil nejvíc. Dubstep mi připomíná underground, jo? Takže u toho jsem prostě zůstala a proto se mi to líbí nejvíc. I přesto, že program pátečního večera zahajovala a lidí ještě nebylo moc, vystupovalo se jí skvěle. Hrálo se mi moc dobře. Bylo to super. Publikum bylo úplně skvělé a proto se mi hrálo dobře. Lidi to roztancovali, prostě pařili a bylo to super. Po dávce dubstepu už mohla přijít na řadu očekávaná parta The Truth Is Out There. Společný projekt členů kapely Pipidupu a bývalého zpěváka z Crash Point, který vyústil v regulární skupinu, to na pódiu rozjel s kombinací metalcoreu a elektroniky. Tato čtyřčlenná parta ostřílených hudebníků předvedla všem návštěvníkům opravdovou show. Kapela má za sebou několik koncertů po celé České republice, ve Studence se ale představila poprvé. Atmosféra výborná, lidi se rozjeli, protože Andy to rozjela, Andy DJka udělala nám skvělou party před naší akcí a lidi rozparádila a my jsme to prostě rozjeli v našem stylu a bylo to výborný. Nadšení nebyli jen vystupující, ale i všichni návštěvníci. Ta kapela se mi líci líbí. Líbí se mi ta jich struktura, jo, ta struktura té písně, myslím, že to je úplně, je to cosi nového, jako líbí se mi to, fakt. Tak určitě jsem přišla na kluky z Truth Is Out There a akce se hodně povedla, myslím, že jako lidi jsou super, kapela byla perfektní a určitě jsme se toto všichni moc užili. Já si myslím, že to byl zážitek pro všechny, pohodička, pro Studenku hlavně. Ať se jim daří, to jim přeju. A pořádná after party dneska. Po vystoupení The Truth Is Out There to rozjel DJ Old Vaša, který všechny bavil svou elektronikou až do ranních hodin. Do klubu Peklo můžete ještě tento měsíc přijít na pravidelné klubové středy nebo 30. března na Rokotéku. Během tohoto poslechového večera se můžete těšit na rokové pecky od 80. let až po současnost. Já se s vámi loučím, teď vás čeká sport a host ve studiu. Je čas na sport, vítejte. Muži HC Studénka už mají po oficiální části sezóny. Brusle ani hokejky ale neodložili a pár dní ještě zůstanou na ledě. Na programu měli rovnou dvě přátelská utkání. První z nich bylo proti porubskému celku RT Torax, který hraje druhou ligu. Zápas se našim nepovedl a na domácím ledě prohráli 2-4. My jsme měli trošinku problémy poskladat sestavu, protože máme po sezóně. Týden jsme nebyli na ledě někteří, takže bylo to takové komplikovanější. Ale bylo vidět třeba už v té druhé třetině, že ti kluci, co nebyli ten týden na ledě, že už se chytali bruslavsky, že už se do toho dostávali a v té třetí třetině si myslím, že to bylo celkem kvalitní utkání už. Daleko zajímavější a podstatně uvolněnější byl sranda mač mužů proti vlastnímu fanklubu. Fanoušci nic nepocenili a proti mužům postavili své nejlepší hráče. Jaká je taktika? Hlavně se udržet na bruslích pro většinu lidí, si myslím, co se navlekli do těch věcí, co máme na sobě, zkusit dát nějaký gól. Nevím, co tu jsme, řekl bych všichni, co chodili celou sezónu převážně. Fanklub má se svým týmem výborné vztahy a navzájem se podporují, i proto vznikla myšlenka tohoto přátelského zápasu. Jako na pivo se třeba nescházíme, ale myslím, že naše vztahy jsou jako perfektní, protože co oni pro nás dělají a vozí nás na zápasy a ostatně, že to nikde není. Takže tak, no. Nabušenou sestavu do zápasu nasadili i muži, na hráčských pozicích se představili i brankáři. Tak jako určitě to je super, bo jsem rychlejší všechno, necítím ty betony, tak jako je to super, no.
Nevím, musím se podívat, Rosy Amerik, toho jsem neviděl v Ráčském ještě, takže se podívám, jak mu to jde, Pastorka znám, ale ten nevím, jestli hraje nebo jestli chytá, musím se podívat, jo. Ale asi hraje, jo, toho jsem viděl hrát, jo, tady je, hraje, takže ten je dobrý celkem taky, takže něco by se z něho dalo, no, tak kdybychom náhodou jeli někde, jak bylo nás málo, tak vytáhneme brankáře, no. Ani na to playoff jsme neměli takové posily, co dneska. Nemůžeme si dovolit zaváhat dneska, no. Už po úvodních minutách zápasu se ale brankář fanklubu zranil a do brány musel náhradník. Utkání skončilo těsnou, ale hlavně milosrdnou výhrou mužů. Hráči i fanoušci už teď plánují v příštím roce další zápas. O víkendu 3. a 4. března proběhl na zimním stadionu miniturnaj druhých a třetích tříd. Své síly si změřilo celkem 7 týmů. Studénka to rozhodně lehké neměla. V sobotu se druhé třídy Studénky utkali s týmy Nového Jičína a Kopřivnice. Vzhledem k tomu, že se turnaje nemohl účastnit Drožnov pod Rahoštěm, byla Studénka rozdělena do dvou skupin. Nás mrzí jenom jedna věc, že my tady s těma svojima klukama, u toho dvojky, děláme a že nám nasadí aj proti nám starší kluky a to já nesnáším jako trenéra. A my proti tomu bojujeme a chceme, aby to bylo na úrovni a aby se bylo vyrovnané. Dneska se dobře daří. My jsme se Studenkou prohráli a tady teďka taky prohráváme. Jo, daří, vyhráli jsme všechny zápasy. Ačkovému týmu druhých tříd se podařilo vyhrát nad Novým Jičínem 9-2. Proti Kopřivnici už bohužel úspěšní nebyli, 5-8. Bčko Studenky prohrálo oba zápasy, s Novým Jičínem 7-11 a s Kopřivnicí 1-13. Třetí třídy Studenky se na ledě potkali s Opavou a Havířovem. Ačko vyhrálo nad Opavou vysoko 16-2 a Havířov porazilo 5-2. Družstvo B prohrálo s Opavou 3-6 a s Havířovem 7-9. Podobné turnaje jsou ale pro malé hokejisty důležité. Je to o tým, aby ti kluci se naučili určité pravidla jako na tým ledě a s tím my všecko děláme i na tréninku, aby jsme je naučili, jak se mají chovat, jak kde mají stát a všecko. A to tady ten zápas právě nám napomáhá jako tomu, aby se to zdokonalilo. Zatímco sezóna mužů už skončila, druhé, třetí a čtvrté třídy si ještě do konce března párkrát zahrají. Ze sportu je to vše, teď už slibovaná beseda. Vítám vás u televizních obrazovek. Tentokrát je naším hostem starosta města Studénky Ladislav Honusek a dnešní téma bude Butovický potok, se kterým jsou už několik let problémy. Vítejte u nás. Dobrý den. Vy se ještě podívejte na krátký příspěvek. Zhruba před 7 lety proběhla revitalizace Butovického potoka, se kterým jsou téměř odjakživa potíže. Při větším množství srážek zaplaví zvednutá hladina potoka přilehlé pozemky místních obyvatel. Se stavbou dálničního přivaděče se problémy ještě zhoršily. Můžete nám říct, jaké problémy s tím Butovickým potokem vlastně jsou a kdy vznikly nebo kdy se na ně, kdy začaly ty největší problémy? Tak potíže s Butovickým potokem si myslím traduje už hrozně dlouho. Původní správce, zemědělská vodohospodářská správa začala někdy kolem roku 2004-2005 s tím potokem něco dělat. Proběhla takzvaná rekonstrukce toho Butovického potoka, ta končila někdy v roku 2006. Už tehdejší vedení města však mělo k tomu, co se na Butovickém potoku vlastně mělo dělat, výhrady. Ty výhrady měly i vlastně starou sedlici a dá se říci, že po ukončení tady této investiční akce, která byla financována z dotace přes vlastně ten zemědělský vodohospodářskou správu, tak vlastně opravdu se prokázalo, že nebylo to provedeno až všechno tak, jak asi by bylo ke spokojenosti všech zúčastněných. No a pak k tomu dá se říci přibylo další vody a to zejména s výstavbou dálnice a s výstavbou přivaděče. Dálnice sama o sobě byla nějakým způsobem dořešena. Jsou zde vybudované retenční nádrže, které by měly zadržet zhruba 15 až 17 minutovou vodu a pomalu ji do Butovického potoka propouštět. Bohužel vlastní přivaděč, který je v této chvíli zbudovaný, když řeknu možná z 80%, bohužel tato opatření neměla a to se projevilo už při vlastní stavbě, to znám v době, kdy ještě vůbec přivaděč nebyl zprovozněn, kdy vlastně do Butovického potoka začala být splachována dešťová voda z té stavby. No a v té chvíli jsme vlastně se začali o tu problematiku trošičku více zajímat. Můžete aspoň nastínit, ve kterých částech je ten Butovický potok nejvíc ohrožuje lidi a jejich majetek?
Tak to ohrožení ze strany Butovického potoka je na několika místech, je samozřejmě v té nižší části. Dochází k zaplavení části jak na Kmínku, pokud se samozřejmě zvedne, to je ve spojitosti s vlastní Odrou, ale co je velikým problémem, je vlastně propustek nebo most pod železniční trati a tady vlastně dochází k prvnímu zadržení té vody, k rozlití u hlavní vrátnice, bývalé vagonky, dá se říct až po ten kruhový objezd. Potom druhá část, která se rozlítí, která přímo neohrožuje lidi, ale má za následek potom zvýšenou aktivitu vlastně města, je v tom úseku od kruhového objezdu až po křižovatku z ulicí Poštovní, kdy dochází k zaplavování zejména malé strany. Potom samozřejmě následně je potřeba dělat to čistá, je třeba to nějakým způsobem dát do pořádku. A ten největší problém, který nastává už při trošičku větších deštích, a to je to, s čím jsme začali řešit, je vlastně ta část, se říci, od ulice Poštovní po hasičskou zbrojnici, kde dochází opravdu už při možná 5-10 leté vodě k vybřežení Butovického potoka a je vlastně ohrožené, nebo jsou ohroženy objekty, které jsou v jeho těsné blízkosti, a to vlastně objekty, nebo hlavně objekty mezi Butovickým potokem a hlavní silnicí. Můžete nám trochu osvětlit ten průběh minulých let, jak to vlastně bylo mezi městem, zemědělskou, vodohospodářskou správou a ředitelstvím silnic a dálnic ve vztahu k tomu potoku? Tak ta situace byla složitá, to jsem naznačil na začátku. Správcem byla zemědělská vodohospodářská správa. My jsme ji oslovili vlastně v návaznosti na výstavbu právě toho přivaděče, jakým způsobem jsou ošetřeny dešťové vody, které už v té době vlastně na stavbě a následně po její zprovoznění vlastně dojdou do Butovického potoku. No a po prohlídce, dá se říct, veškeré dokumentace, kterou nám vodohospodářská správa dala k dispozici, jsme zjistili, že de facto toto není vůbec žádným způsobem ošetřeno. Že jediné, jak jsem řekl, byly ošetřeny vody z dálnice, ale přivaděč nikdo do té doby neřešil. To bylo někdy v roce 2007. My jsme tedy vyvolali ta prvotní jednání z ředitelství silnic a dálnic. Ta byla poměrně bouřlivá, protože samozřejmě stavba byla rozjednána, zakázky měly zadány, o nějaké další vícepráce neměli zájem. Trvalo zhruba 2 roky, možná i více, než se nám podařilo přesvědčit, že ta pravda je na naší straně a že vlastně investor, potažmo projektant, tuto situaci nevyřešil. Podařilo se teda toho nějakého konsenzu dosáhnout někde v dubnu roku 2010, kdy ředitelství silnic a dálnic uznalo, že tedy opravdu pochybilo a začali se zabývat tou situací, jak to řešit. V té době právě jsme jednali s vodohospodářskou správou, jednali jsme s ředitelstvím silnic a dálnic. Bohužel zemědělská vodohospodářská správa, aspoň tady na severní Moravě, byla z účinností od 1. ledna roku 2011 zrušena a veškeré povinnosti při správě Butovického potoka tímto dnem přešly na povodí Odry. Takže jsme dostali nového partnera, musím tedy říci, že partnera poměrně silnějšího vůbec v tom boji, jestli to tak mohu nazvat, s ředitelstvím silnic a dálnic, protože zde sedí fundovanější lidé a mají ten větší záběr, takže dá se říci, že z jejich pomocí se nám podařilo vyřešit ten problém, a to tím způsobem, že někdy na jaře letošního roku by mělo dojít k výstavbě asi 8 takových maličkých poldrů, víceméně tomu říkají takové suché, ne nádrže, ale suché příkopy, které by měly být vybudovány v rozmezí od křižovatky z dálnicí až po křižovatku na ulici Moravskou, kterou vlastně tento přivaděč kříží. 2 z nich by měly být potom vybudovány i v lokalitě na katastru města Bílov. Ty by měly vlastně pomoci, tak jako ty retenční nádrže na dálnici, zadržet ten první nápor vody a zhruba těch 15 až 17 minut a prostě nedovolit tomu náporu vody, aby padl přímo do Butovického potoka. Zlepší něco ještě jiného ta změna toho správce potoka? No tak já doufám, že ano, protože s vodohospodářskou správou jsme bojovali každý rok, bojovali jsme s ní za tím, ať je ten potok řádně vyčistěn, ať se pravidelně seká tráva, která tam rostla, a dá se říci, že ten boj končil vždycky až někde na ministerstvu, kdy jsem psal dopis a žádal ministerstvo o zvýšení finančních prostředků tady pro vodohospodářskou správu, protože ona bez nich nebyla schopna ani tu vlastně základní údržbu v rámci toho roku dělat. Teď
máme příslib, já doufám tedy a pevně věřím, že Povodí Odry ho dodrží, že se budou o ten Butovický potok starat lépe, že ho budou pravidelně sekat, že budou rovněž i čistit ty části, které budou nějakým způsobem zaneseny, což teda zatím dokázali na podzim a jde se říct, teď ještě v zimě dodělávali ty vyčištění část potoka na Kmínku, která vlastně, kde dochází k tomu největšímu zanesení a snižování průtočnosti té vody. Jaké úpravy na tom Butovickém potoku vůbec proběhnou? Tak ta problematika je trošičku složitější vzhledem k tomu, že ty úpravy nějaké tedy již byly udělány někdy do toho roku 2006, to znamená na ně není možno nějakým způsobem v této chvíli razantně šáhnout. My jsme se tedy s Povodí Odry dohodli, že ty úpravy budou dělat právě v tom inkriminovaném úseku od ulice Poštovní po tu naší hasičskou zbrojnici na ulici Butovické. Zde by mělo dojít k takovém, řeknu, generální opravě toho toku, tak, aby nedocházelo k zaplavování těch tří nebo čtyř nemovitostí. Některé další úpravy ještě projednáváme. Měly by to být potom úpravy na tom dalším nebo výše, kde dochází k sesuvu břehu nedokončením právě té investice a tak dále. Ostatní úpravy a to, co jsme třeba i chtěli, bylo snažit se z naší strany dostat větší průtočnost vody pod železnici. Tady ten most, který byl v rámci koridoru železničního nějakým způsobem rekonstruován, bohužel nedovolí v této chvíli protéct více vody, než je podle vodohospodářů Q5, což je pětiletá voda. Bohužel úpravy ve stávajícím stavu, kdy vlastně koridor byl dokončen, nejsou možné realizovat, což nás velice mrzí, protože tady jsme viděli jako jeden z možných takových krizových bodů ho upravit. Bohužel tam to nedovolí to ani rozšířit, ani prohloubit, respektive to prohloubení, které by bylo, by vlastně nemělo pro to žádný efekt. Takže tady je náš veliký problém a bohužel do budoucna shodli jsme se i s Povodí Odry, že v následujících 10, možná 20 letech téměř problém neřešitelný. Takže můžete nějak shrnout, co by se po těch úpravách potoka mělo zlepšit? Tak po těch úpravách potoka by mělo dojít respektive k takovému čistému průchodu vody, říkejme do Q20, to znamená do jakoby 20-leté vody. Ta 20-letá voda už však bude mít za následky rozletí do takového širšího koridoru právě z důvodu nepropustnosti toho mostu přes železnici. Tady vlastně dojde k zatopení části ulice Butovické od hlavní vrátnice, dá se říct opět až po ten kruhový objezd. Bude mít za následek zatopení malé strany, tak jak jsem to již říkal, tady naopak ten projekt, který byl a který v této chvíli Povodí Odry potvrdilo, tak opravdu počítá s tím, že ta voda tím, že není schopna projít přes ten mostek, se musí někde dostat. A toto jsou nejbezpečnější místa pro rozliv, kdy samozřejmě znepříjemní lidem cestu z domovů, ale neohrozí ani majetek, ani životy obyvatel. A samozřejmě potom jsou to ty další záležitosti, které budeme řešit, a to je úprava ještě některých drobných nebo drobnější úpravy, tak aby při tom vylívání, protože to vylívání by mělo být tímhle způsobem řízené, neohrožovalo majetky občanů ve městě. A máte už daný nějaký aspoň předběžný termín realizace těch prvních úprav? Tak byli jsme na Povodí Odry vlastně koncem měsíce února. Zde nám bylo přislíbeno, že ty úpravy, o kterých bylo řečeno, to znamená úpravy od té poštovní po hasičárnu, jsou de facto jejich orgánech schváleny. Takže v této chvíli začnou zpracovávat již konkrétní projektovou dokumentaci. Samozřejmě je třeba vyřešit stavební povolení a všechno, co je potřeba. Takže jsme se dohodli, samozřejmě město vyjde vstříc, pokud se to bude jednat o pozemky města, že do konce letošního roku by mělo být všechno připraveno a někdy na jaře příštího roku by měly být realizovány. Takže bohužel, pokud přijde větší voda, ať už v letošním roce nebo ještě na jaro příštího roku, budeme ji muset tady v této lokalitě přežít a teprve pak by ty úpravy měly mít tu svoji funkci. Fajn, ode mě je to vše. Já vám děkuji, že jste si na nás udělal čas. Děkuji, nashledanou. S vámi diváci, na viděnou příště.